Ahoj, lidé dobří. Máme 7. srpna, minutěnku a zamyšlení pro dnešní den s názvem To je můj milovaný syn. To je můj milovaný syn, vyznává otec o Ježíši, poněvadž Ježíš je výrazem jeho podstaty, odleskem jeho slávy, vždy činí, co otci milé, poslušný až k smrti. Ježíš nás tak miluje, že touží, aby každý z nás byl otci také milým synem. A proto nám dává vše své, krášlí nás tím, obohacuje. Musíme mu být nesmírně vděční. Berme si jen bohatě z těch jeho zásluh. Ano, spojujme se s ním často za den, abychom po svatém přijímání mohli právem volat. Otče, hle, obětuji ti tvého milovaného syna a s ním i sebe. Pohleď na mne týmž milostivým pohledem. A přes den opětujme toto nesmírně účinné obětování a žádejme za ně i velké milosti. Co by mohl otec odepřít, když mu dáváme takový dar, jeho milovaného syna a s ním i sebe, své bolesti, svou lásku, svou dobrou vůli. Amen.